Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. A dneska se podíváme na to, co si Adela koupila v CCC. -čku. Doufám, že tohle není ta taška, kterou měla v jiném haulu. Takže. Ne, to, je, ahojky. to je ten nejno, nový notebook. Já vás vítám u nového videa. Každou to, to si to, mě. něco dám na stranu. Ona podle mě ty hauly natočí všechny, všechny na, je, na jeden šup. Ona je prostě, to je influencerka, jak má být. A pak to vydá všechno v jednu hodinu. Oh yeah, baby. Já vás vítám u nového videa tentokrát, počkejte. Tentokrát je to video z obchodu CCC, co prodávají kabelky a boty, jo, a já najdu tu účtenku, počkejte. A já jsem si v CCC koupila dvě věci. Mě nejvíc zaráží, já vím, že jsem to ukazoval v minulém videu, které možná vyjde až po tomhle videu, ale... Nedržte, plus... no, do... se na to, dívejte se na to, to je normálně, ale... Já chápu, že někde musíš udělat skládku, jo, ale většinou to bývá sběrný dvůr, ne u tebe doma. Proč tu má jenom drát? Bo to je světlo. říkáte mi, že ona má jenom takhle drát. To je tak špatná kvalita, že to není poznat jako. Že to je maximální kvalita. A nebo jako víte co? Já, já, natočená, já doufám, že to je světlo, že... Já doufám, že to je jenom, že to je světlo, že to není jenom drát ze zdí. Natočím na dvakrát, ať máme víc videí. To je, to je, to je influencerka, ta ví, jak vyždí má ty peníze z YouTube. Takže první video, já jsem tam vybírala, jsem chtěla nějakou tašku na ten můj Macbook. A oni tam neměli, tak... Počkej, počkej, když si dostala doslova ten uzavíratelný obal. Já vím, že to video možná vyjde před nebo po, ještě nevím, jak to budu vydávat já. A donostala k tomu svému Macbooku jako uh, tašku zdarma, tak doslova... Kdyby jsi nějakou kabelku, do který bych mohl dát ten Macbook... Jo, no, takhle. Nebo to, to bylo vlastně oba. Tady tu krásnou kabelku. Ona, ona spíš vypadá jak taška taška na, na Macbook notebook. No, na, no spíš na Macbook. Ona prostě spíš vypadá jak taška na Macbook, než normálně na nošení. Takovouhle krá... Tak ta se mi třeba vůbec nelíbí. To vypadá jak to, co nosí ty staré báby vždycky do obchodu. Asno. Je to taková fake, fake kůže. No, tak... to je koženka. Pádle hnědá, jo, a tady vlastně má hodně, že se tam ten MacBook úplně krásně prostě vejde. A tady, jak je, ta malá kapsa tam dávám. Mě by doslova zajímalo, na co ona si kupuje ty tašky na ty MacBooky, na ty notebooky, na ty iPady. Když doslova ona s tím nikam nechodí, ona to má doma nabíječku od Macbooku, no a takhle tam má prostě místo a tam dávám ten Macbook, takhle krásnou prostě kabelku, je to na zip, takže to je moje taška na Macbook a stála mě, já vám to hned řeknu, kolik stála. Tak 150 korun, ne? Stála? Neříkejte mi, že to stálo víc jak 150 korun. Stála 699, ale... V... Ten styl to je... A je dobré, zase, o, to je každého, každého věc, nevím, já bych si, kdybych byl žena, tak si asi koupím jinou kabelku, jo, ale Adela, Adela, to je, to vidíte prostě, to je padesátnice, jo, necelých 14 let do důchodu, jo, tak už to doklap, doklapává jenom tak, aby prostě dostala důchod a, a toto, jo, počkat, ona vlastně má 30, jo, aha. CCC. C, c. Ten obličej Tý... No, no, Počkej, já to zkusím stopnout v, v tom. Tak tenhle obličej dám na náhledovku. Tenhle dám na náhledovku. To je top, to je top. A já pánové, pozor, odmotejte si základový papír. Přijíždí kupalejn. Bohoj. <laughs> <Lalo. sk administration> A ah, bože, to je super. To, ten tenhle, tenhle, její obličej. <sík> <sík> Tohle bude na náhledovce, fakt že jo. V paládiu to bylo, myslím. Ještě kdyby si ten prst potom strčila do rypáku, tak by to bylo úplně top. To. C, -ce, c, -ce, c -ce v paládiu. C c, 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 v Paládiu, to, tam jsou jenom 30, tam jich není 10. No tenhle, tenhle je taky úžasný docela. <laughs> Za ta skládka, bože můj. My dali slevu. <laughs> Hej, já nevím, jestli jste někdo viděli, ten díl uh, Ano šéfe, jak tam ti borci měli ty pneumatiky v kuchyni. Jo? Když jste to viděli, tak budete určitě vědět. Hej, tohle mi přijde úplně stejné. Já se divím, že tam nemají pneumatiky, ale podle mě tím, že Honza nemá řidičák, tak ty pneumatiky tam nemají. A kdyby jezdili tím autem, tak doslova tam má jednu sadu zimních a letní má na tom, na autě. A pak by to prohodila. Ty to tu leze, říkají, že to je ucho. Minus 279.69 korun, takže místo 699 za tu kabelku. 3 kila. A jmenuje se to vysoce modní kabelka. Že Adela si to koupila kvůli toho, že tam byl napsaný nápis Vysoce modní kabelka, jo? Vysoce modní kabelka. Adelo, víš, proč se to tam píše? Aby si to přesně takový lidi jako ty koupili. Já se teď se si spojil úplně na tu, uh, na tu scénu z comebacku, jak tam říká Marcelka tomu Tomášovi uh, ohledně toho, ohledně módy pro mladé. Uh, Móda pro mladé. To je móda pro staré. A proč se to nemenuje móda pro staré? Protože tam by nikdo nechodil. A jak se jmenuje móda pro opra opravdu uh, mladé? Voz na skate. <laughs> A jak tam potom přišel v tom vůdu? <laughs> Adela je přesně tenhle typ. Ten platila 419 čárka 40. Takže by tak... 319 čárka takže teďka jako teďka ona se úplně rozplyne z toho jakou dostala slevu. Takovouhle velkou slevu mi v CCC dali. Takže já ještě jednou zdravím obchod. No pozdravím všechny. CCC Vpalá... Moucha CC je tady na obrazu. Jaha To je Tady já dělám. To to. Jako ta kabelka na ten Macbook je úplně super. No ta je úplně úžasná. I na bíječka vejde. Takže... Ne, jako mě, mě, se tady nelíbí. Ale dáme dámy. dáme Upřímně, když pominete to, že si to koupila Adela, koupili byste si takovou kabelku, napište mi dolů do komentářů. Já jsem fakt zvědavý, jestli se vám takovýhle styl kabelky líbí. Já jsem žena, jo, že já si... co jsem to prohlásil. Já nejsem žena. <laughs> já, to, já, to, tam nechám, já to ani nebudu stříhat, aspoň bude prdel. <laughs> Děkuju moc. No, a to by bylo... Já nejsem žena, že já si kabelky jako ne to, ne, nevybírám, že jo. A než to vystříhnete do nějakého shortu, že jsem žena. No. Já no, tu mám modřinu normálně. někdo mlátí. bože můj. Celý video z CCC. A, já se sami budete u dalšího videa. A choďte na Kupadu, do obchodě a Je to super obchodák. No tak jo, Adelo, když myslíš. CCC, koupila dámy a pánové, já jsem moc rád, že jste se na tohle video a je, ta Adela to je prostě, to je nekonečná studnice vědomostí a poznání pro nás všechny. Já se s váma loučím od tohoto videa, doufám, že, se, že budete mít krásný víkend, protože tohle vyjde určitě o víkendu a pokud, pokud, ne, no tak to prostě vyjde jindy. <laughs> Ještě nevím, jak to budu vydávat, ať mám nějaké videa jako dopředu, kdyby se náhodou zase něco pokazilo. A ah, mějte se krásně a čus. Jo, no prosím vás, kupujte si kabelky a buďte ženy. <laughs> Já už vidím, jak to dostanu. Eee, posměch. A jo, sranda musí být. Aj keby na chleba nebolo.